A předseda olympijského výboru, co se přihodí? Já jsem předseda olympijského výboru, objeví se na basketbalovém utkání. Tak mám syna basketbalistu, tak mi donutil, abych se přišel podívat. Dostávám průběžné instrukce o tom, co je dobře, co je špatně, tak se vzdělávám. A to byste řekl k hodnocení dnešního zápasu, jak se vám líbil? Jo, moc, tak škoda je, že to nedopadlo tak, jak chtěli kluci, ale myslím, že dobrý. Ne? A nalákala vás ta atmosféra, jestli objevíte i na dalším zápase, třeba když to bude bez české účasti? Určitě rád bych ještě, no, je to fajn. A zatím, kdo se vám líbil z českého týmu z hráčku nejvíc? Já je neznám jména má, ale 15, výborně, 10 se mi líbila, to byl takový tenisový typ, krásně skákal, krásný výskoky měl a tak a vůbec pěkně hráli kluci.